OK, já jsem minule uložil hru úplně někde jinde a nevím, proč jsem tak tady, ale dobře. Hele, je tady vás u dalšího videa dneska. Jak jste už podle názvu asi zjistili, postavíme si Cyclopse. To znamená, já jsem od minulého dílu, já jsem za kamerou farmil jak idiot, jo, protože vás by to rozhodně nebavilo. A nafarmil jsem tady olova, tvrzené, sklo, celoplastový, tady to bylo docela drahý, jo, to bylo potřeba 30 titání. A to tvrzené sklo bylo taky docela drahý, protože prostě ty zuby jsem tady žádný neměl, takže jsem našel 3 zubíky. A jo, můžeme si rovnou postavit Cyclopse. Samozřejmě Cyclopse si tady nepostavíme někde poblíž. Musíme se ho postavit někde dál, kde je větší hloubka. Jinak si to bude stěžovat. To znamená, že tady třeba můžeme. Tak tady, jestli už to půjde. A já když se tady koukám, ok, plavidla. Tak a Cyclopse, pojď. Oh, jo, tohle je, ježišmarja, to je jak úžasný, podívejte se na to. Malinci robuci, koukejte jak jsou malinky a jak to tady staví takovou kravu velkou. A jo, to je náš velký Cyclops. To tady vidíte i zvenku, vidíte prostě jak to vypadá vevnitř, je to úplně úžasný. A no, samozřejmě první věc, co já udělám, tak si to tady podle, tak si to tady krásně takhle povyskládám všechno. Tady budeme moc mít pro na nebo C mod. Tady můžeme taky myslím dávat, ale tady to je takový, že tady to je úplně zbytečný. A tady je potom motor, jo, to je motor jako kráva. Tady máme teda fabrikátor, tady máme ponor. To vidím tady na druhém monitoru, že potřebujeme oceloplastový ingot a 3x rubín, což zase tady vylepšení efektivity motoru, to máme. Potom tady to si chci určitě taky někdy teďka udělat. Vylepšení sonaru Cyclopse, to budu chtít taky potřebovat. A tady máme tady na jedné straně 3 a na druhé straně taky 3. A tady můžeme dát 6 upgradeů. Tady vidíte, že má 1500 životů a 1200 energie, což jako je pěkný, dokud nepoužíváte věc jako sonar, no. Tak tady si dáme rovnou vnitřní záhonek, takže na tohle potřebujeme kolik? 4... 14, ok. Můžeme se tady tichý chod, můžeme se tady koukat přes kamery, jo. Já s tím Cyclopsem tady zaparkujeme, jenom to je pěkná Tak. A ještě si tady můžeme, hej, za prvý tady ty světla ven, ty vypneme, volá mi máma. Ty zbudil Matěj, čovak, je fanek kráva, ale jak? Ok lidi, já si to tady trošku už vybavím, takhle na začátek, dáme si tady klidně i poličku, why not? Takhle, tak. Takže tady budu to třeba všechno o tom. Zatím on třeba 14, 15, 16, 17, 18. Ok, rubín ještě máme, ale budeme muset farmit. Dneska mám v plánu, v minulém díle jsme s Pronem si udělali Prona, šli jsme na výpravu, teďka si uděláme krásně tady ponorku. Jo, to vypadá hrozně, to je jak zlatá, ale ono to je prostě jenom oranžová. Mně se to hrozně líbí, já nevím proč. Já oranžovou, takovýhle výrazný barvy úplně nenávidím, ale mně se to prostě líbí. Tak, jdeme nahoru. Takže tady potřebujeme, tady to. Máme polici. A tady vnitřní záhon. Jo, čím to tady? Už tady jsou 100 a tady je 93%, že ona, oni ty baterky jdou rychle do hajzlu, no. Tak. Počítačový čip, no to je potřeba zlato, měděný 2 drát a... Že zlato, měděný drát a vzorek plochého korálu. Jednu elektrikářskou sadu a 2 vylepšený, takže tady ještě uděláme jednu. Co potřebujeme dál? 4x rubín. Tady ty věci mám, takže potřebujeme rubín. Takže dneska je cesta za rubínem. A já vím úplně přesně, kam se vydat. Já bych se rád vydal. Já bych se rád vydal, jak je ten Floating Island. A pod ním, jak jsou takový ty modrý chochvalce, něčeho, nevím, nějaký ty rostliny. Tak tam je i vstup, tam někde na tom místě je i vstup do jeskyní, do které budeme potřeba jít podle příběhu, protože tam bude lava zóna, neboli bob zóna. Tam bude lava zóna, tam bude i Ghost Leviathan. A budeme tam potřeba jít i kvůli příběhu i. Já si tady asi, nevíte, co jsem potřeboval. Jo, bobulky.
Tak a my můžeme vlastně už na výpravu, no. Tak, tady. A ten záhonek dáme tady to, protože potom máme vlastně nekonečno jídla všude, kde vlastně cestujeme i my. Tak já si to tady uložím. A můžeme zapnout motor. Tak, parada. Nejlepší je mít právě že ten sonar, protože sonar, že vám skenuje prostředí, takže víte, kde je nějaká díra a kde ne. Takže víte úplně přesně kudy, kudy kam se dostat. Je docela výhodné občas, no. Tak, já jsem už tady skoro dole a musím teda ještě níž. Tak tady nastoupíme do pronu. Tak, a je vejce, ok, tady to vejce už stejně mám, ale to je jedno. Ok, tady jsou tyhle dveře, to znamená, že tady někde se budeme moc i prořezat. Možná. Ok, ale dál se sem dostat. No, musíme to tady prořezat. Tady na tomhle místě. Jsme 500 metrů hluboko. Teď to je dost na hovno, no. To je nějaký upgrade, není? Ok, tak tady prořežeme druhý dveře. Proč si myslím, že teďka se dostaneme jenom ven? Tak tady máme databox. Vylepšení sonaru se klopse, dobrý, no tak to máme. Takže tady ta výprava byla zcela úspěšná. Vyplňte tekutiny, super, ale tady zase musíme kýmadle prdelema. Ok, nemáme ani, máme půlku kyslíku za náma. Že jako máme dost času se na to dostat ven. Jako ten Reef River, nebo prostě ten prostě na ten kyslík, ta maska. Ona se dost vyplatí, jo. Zase neříkám, že ne. Ok, tak tady to bylo velice, velice zbytečné. Tady jsme tady. Vyplaveme tady. Tady. Ok, tady do těch dveří se můžeme taky dostat. Ok. Já teda prvně vyplavu ven, ať máme kyslík jenom tak jako pro jistotu, víte. Ale tady je před náma rovnou křemen, typa. Modul termálního reaktoru ponorky Cyclops. Jo, tohle je, když jste někde právě že v lava zóně nebo tam, kde je horko, tak se vám to horko dává na energii do Cyclopse, což je výhoda. Je další databox. Ten už máme. Ok, yes, a tady už to začíná být zelený, čumte. Jsme 600 metrů hluboko a čumte, jo. Tady. To je prostě už zelený. Tady jsme už úplně někde jinde, tyhle. A tady uskrnu, tady to. No, každopádně já se s váma, jak tak vidím, podle minut budu loučit. Takže pokud se vám tady to video líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odběr. Já se s váma budu loučit a zatím, čau čau. A kopni do tý bedny, ať pan skole čeká, jsou dlouhý schody do nebe, až preká.